Změna favorit, startovní číslo 212, Marek Štuksa a Tomáš Palbus, otec od Tomáše Štuksy, dalšího závodníka, tak tady máme Marka Štuksu a dostávají poháry za kategorie F5, to znamená každopádně ta písmena čím je to písmeno dál a vec je tím to autonomnější a vlastně je to v té poslední kategorii, která se ještě přiblíží do historického rozvoje na kategorii od roku 1991 nebo roku 1996. Ten se to favorit, takže určitě se Merken,